vlastně polohy. Jedno je neustálý nahrávání a jedno je při pohybu. To znamená někde, kde třeba chcete dělat ten pohyb, tak je dobrý dělat při pohybu. Protože ono to vydrží mnohem díl, než při tom neustálým nahrávání. Tak ještě vám ukážu to zvenku. Jste to viděl? Možná, že by se nám to někam šlo, nevím, jak jste tady na tom, jak vám tady lidi to likvidují, nelikvidují. Ale to je ty motor, či jenom takový... Jasně, to je základ.